Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem z Heroes of the Storm, ve kterém si zahrajeme za Tassadara. Dáme si tenhle talent, který nám bude vracet manu. Půjdeme s Valou nebo s Falstadem. Uther jde se Stitches, což je super, protože Uther je support a měl být s někým. Jako je Stitches. Tak. Akorát hrajeme opět na pirátské mapě. Což není příliš dobré. Zemři! Výborně! To bylo rychlý. Na zíbou. Nažer se elektrický bouřky. Ty se tam moc neser, Falstade, ty jsi docela slabej. Tak. Pojďme zjít poklad. Máme tady poklad. Trošku jsme se napapali pokladu. Tak. Ten druhej, ty mince ve spod vzal kdo? To jsem si ani nevšiml. Já se jdu vyléčit do fontánky. Tak. Tady se je třeba trochu vyčistit. Oni vzali celou spodní, tak to je na prd. Se mi teda moc nelíbí. Vala je tam chudák nějaká samotínka. Jí půjdeme trošku pomoct. Jenom trošku. Pokusíme se tady vrátit dublony. Tak, výborně, máme 4, no. Tak, pohlídáme Uthera. Na dublony je to 5-5. Pojďme si vzít tady tyhle ty. Jasně, tak. Ať to vezme někdo. Kdo trochu něco vydrží. Mají lehký náskok. Ale to nic není. Tassadar je support. Tassadar je support, ale takovej, že no, ne úplně léčí. Ale musíme to obejít. Jaj, no, výborně. Dobře, hele, nahoře nějaký danger. Tak se tam půjdeme podívat. Tak to jsme jí dobře. Ach jo. Holka to schytala. Tak. Ale a měli bychom zabrat ještě tenhle ten kemp. Výborně. Tak. A tohle sto. Já půjdu vrátit dublony.
Měli bychom ještě... A sakra, už mají treasure. Tak pojďme rychle na to. Abychom to vzali. To tady zvládneš, já jdu dolů. Kdo pak odešel? Stitches? Ne, Stitches, neodcházej. Tady bude nepřítel. Au, au, to byl blbej nápad. To byl blbej nápad tam mít samotnej. Tak. Hlavně blbej nápad chodit sám, když jste support. Jenže ještě blbější nápad na... Pryč. Jsem ti zachránil kůži, Utere. Ty radši mazej, ty máš... Pět dublonů na sobě. Rychle pryč. Tak. Hoši, pojďte odevzdat ty mince. Choose a talent. Archona, to je jasný. A žer se bouřky. Tady to trošku pušneme, zničíme věžičku. Ale on si dal Archona. Tak, to potřebuje štít. Dobře. Tak, pojďme odevzdat ty dublony. Uši. Tak. Sakryš, sakryš, ta spodní lajna se mi nějak nelíbí, protože všichni idioti jsme tady. To je... A Falstad jí zvládne. To nám asi trošku vzali, co? To nám asi vzali všechny ty mince, co oni tam na... A proto, milé děti, proto se s mincemi z dublony chodí postupně. Jo? Nečekáte, až jich máte 10 a nejdete to tam odevzdat. Že to je prostě blbost. Ach jo. Pojďme se někam... Kde jsou? Třeba... tady bude. Pojď sem, ty mrcho. No, výborně. Au, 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 au. Už jsem nestihl dát. Už jsem nestihl dát štít. Ale tohle mince si ale vezmu. Díky. Díky. Tak, talent, tohle,
Akorát potřebujeme se dostat trošku pryč. Zapnete len z ty pirátský ogry. No, tak to je super. Další, který nám odešel. Co tady ty mince? Ty už jsou pryč, no. Jo. Zajmeme tenhle kem. A já chci vrátit ty mince, prosím. A fuck. To je prostě skvělý. Ten tým se nám nějak rozpadl. A tamhle seržant Hammer. Pojď, no teď mě už nemůžeme vrátit ty. Jo, výborně. Valu jsme dali. Jenže Valu prostě dáme vždycky, že jo? Val je strašně, strašně slabý hrdina. To... Valo, pojď tam dát ty mince, dělej. Jenže on teďka hraje počítač, co za Valu? Za Valu hraje počítač a já chci tohle z toho. Protože můžu dělat tohle. Protože to můžu dávat dvakrát po sobě. Tak, výborně. Valu už napadlo, že to může dát. Tak ji tady pohlídáme. Vá, ten mrcha. Jo, ale docela bych... Proč tam le... To je fůl! A já tam lezu za ním. Ale dali jsme Valu. Ach jo. Ještě furt jsme to nedokázali... Můžu už... Já to nezničím, co? To je krásný. Jo, díky, jsem ti uhl. No. Pryč. A pryč, štít, pryč. Koukám, Valy umírají na obou stranách. Teď to tam budou bránit teda pekelně asi. Už jsem vyléčenej. Už ho nestínu, chudáka. Ach jo, jsem ti chtěl jít pomoct, ale už... Bylo pozdě. Jsou tady někde? Díky. Tak. By to chtělo opravdu už s tím něco udělat. To je dobře, že jsi na cestě pomoct. Tak.
Ne, já jsem vůl. No. A kde je zbytek týmu? Vale dělá něco tady. A Stitchy přišel až teďka. Pak! Alex lost their connection. Alex je náš Alex, no tak dobrý, tak. jako zrovna na... Nevím, přijde mi, že tahle mapa s dublonama a mapa, co to je, s těma lepkama, s podzemím, s dolama, ty doly, tak na nich je asi fakt nejlepší mít nějakou komunikaci s týmem, nějaký TeamSpeak Mumble nebo něco takového, to je opravdu ideální. Nějaký ten, co to je s tou kletbou, mapa, to si myslím, že zase tak až potřeba není. Ta komunikace nějak extrémně velká. Ale... Prostě tyhle z ty mapy, kde musíte organizovat to, aby ten tým fakt šel celý, nebo aspoň jeho větší část. Odevzdat něco, sebrat něco, vzít něco. To je pak blbý takhle, když hrajete s lidma, se kterýma komunikovat nemůžete. Respektive jediná forma té komunikace s nima je napsat nějakou zprávu rychle. Wow, co to bylo? Hele. Pojďte mi pomoct, jo? Děkuju. Jsou tady... Hele, já to tady odkryju. A se ta Sadar docela hodí, protože to může odkrýt trochu tu mapu. A jo, akorát mě už to nevezme, do hajzu. Tak, pojďme pomoct Vale asi dolů. Tak. Zabijeme Šmejda, protože má On může takhle... lítat. Tak. Ach, jo. To je krásný. Co je tady boss? Bruiser Camp. Pojďme na Bruiser Camp. Ne, to je šmej. Výborně. Ne. A já potřebuju hlavně rychle pryč. A rychle odevzdat. To už jsou u Kóra. Oni ho zabili docela rychle. A já zase přijdu o všechny dublony. Tohle to... je super hra. Protože to hraju jak idiot. Tak kouží záp pro boha. No, hurá. Tento Sadar, on má co dobrý schopnosti, jednak dává štít sobě nebo spojencům. Jednak má tu on Sionic Storm, jeho hlavní takový útočný kouzlo. A teďka s talentem tu můžu dávat dvakrát po sobě rychle. Pak má tenhle Dimensional Rift, kdy se v podstatě zneviditelní.
A ultimátku má Archona. Když se přemění v takovýho... Výborně. Nějak slow... To asi neslouneme. Ale hoši, běžte si s nima hrát. Já si tady zatím vezmu dublony. Tak, budu to rychle odevzdat. Zatím, že zatím tady nikdo není, ne? Tak jsme se oba zneviditelnili a utekli. A bojínku. Ale kdo tady utíká před kým? Pojďme. To háje už to odevzdat. Můžeme to jít odevzdat? Děkuju. Pojďte. Je tady seržant Pepper nebo Hammer nebo jak se jmenuje. Tak, šup. Výborně. Musíme sejmout tyhle ty mercenaries. Já jdu sem, hoši, vyběžte nahoru. Danger, danger, danger. Tak, to jsme vyřešili. Teďka ještě tu horní lajnu. Tak. Musíme teďka nějak ustálit tu obranu. Abychom... No. A on už to bude asi jedno, protože mají další salvu a... to už je v háji, to už jsme prohráli. To už jsme prohráli. No nic. GG. A kurník šopa. Tam opravdu je blbý, že celý tým se ze začátku pohyboval prostě po té horní části mapy. Sice jsme měli docela hodně brzký kill, ale to nám bylo ve výsledku úplně k ničemu. A pak už jsme se tam tak nějak motali, nebyli jsme vůbec ustáleni nějak v těch lineách, ani jsme se nepohybovali tak, jak bychom měli. I když jo, jasně, Stitchy s Uterem se pohybovali v páru, to je super, to bylo bomba. Ale Falstad lítal ze zhora nahoru, no jak on prostě má lítat takhle, no to je jasný, takový akční. Vždycky někam přilítne, udělá paseku a zase odlítne. A Vala, no Vala je kapitola sama pro sebe, já nevím, co s ní chtějí dělat. S Valou. Ještě jsem fakt nepotkal dobrou Valu. Ta Sadar je fajn, ale potřebuje fakt někoho k sobě. Sám jako... Sám úplně ho nevidím jako samotného nějakého super... Super hrdinu. Pokud má k sobě, vím, že jsem s ním byl... ve dvojce na jedný mapě s Tyraelem i s Diablem. To bylo super, no. Nějakýho tankovacího hrdinu. To se k němu hodí. On může dávat i štíty.
Ta Psionic Storm, ta je taky dobrá. Zneviditelnění, to je takový jakože OK na útěk, ale trvá to jenom půl sekundy, tak to opravdu musíte nějak šikovně využít. A pak ten Archon, to je docela solidní ultimátka, když se to řeže zleva doprava, úplně všichni jsou na... všichni jsou na metru čtverečním a mlátí do sebe, tak Archon taky udělá slušnou paseku. A v neposlední řadě ten trade, kdy odkryje část mapy, respektive kolem sebe to odkryje, takže vidíte dál než normálně, což je fajn, což se hodí. A jak říkám, nic. Jako, že bych byl z něho nějak... že bych si z něho posadil na zadek, to se říct nedá, ale je určitě dobrý. Tak jo, to bude všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video s Heroes of the Storm, s Tassadarem, a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.